trošku jsme se koukali na ty soupeře, viděli jsme, co od Ameriky očekává, měli jsme nějak pár porad, jsme měli, takže jo, myslím, že jsme byli na ně dobře připraveni a všechno vyšlo. Američanky jste nepustili tolik do hry a naopak jste si vytvořili spoustu šancí? Je to tak, právě ta první půlka, řekla bych, že jsme na ně vlítli, je to docela zaskočilo, pak jsme trošku ji utahali, pak to šlo znát, no, většinou jsme měli převahu a když byla nějaká střela, tak jsem viděla a pokryla jsem si to a beci mi taky hrozně moc pomohli. Několikrát tam mi zazvonila tyč? No tyjo, musím zaklepat, dneska jsem to měla dobře postavený tyčky, ale jo, jako zazvonila tam, my víme, že ta Amerika umí střílet, mají hrozně šikovné ruce ty holky a říkám, no, kolikrát to tam zazvonilo, ale se štěstím. V základní skupině jste měli těžké soupeřky, ale inkasovali jste jenom dvakrát a třikrát jste zvítězili. Jo, určitě to super, máme dobrou pozici teďka do bojů dalších a myslím, že teďka můžeme zrelaxovat, máme volný den a musíme se připravit a půjdeme do toho. Myslím, že jo, určitě jsme byli sebevědomí, zase jsme nechtěli být moc, ale to sebevědomí je hrozně důležitý pro toho zápasu jít, vyzkoušet si ty věci a dát na začátku jako dobrou nahrávku si, do střelby jít a to se nám podařilo, takže myslím si, že to sebevědomí už půjde jenom nahoru a nahoru. Super, chtěli jsme vyhrát samozřejmě tenhle zápas, aby nám to pomohlo do těch dalších zápasů, aby jsme si věřili, vyzkoušeli si další věci a určitě se nám to podařilo ten zápas a chceme na to navázat do dalších soubojů. Podali jste velmi disciplinovaný výkon, bez vyloučení, bylo to součástí taktiky? Určitě v tom inlineu tam je důležitý hrát to bez faulů a ze začátku být hodně na puku, hrát disciplinovaný hokej ze začátku a to se nám podařilo, takže tak hlavně si odpočineme hodně, dám nějakou rehábku, nějaký fotbálek určitě a třeba i do města se půjdeme podívat, ale hlavně si odpočinout. A...